Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye a tentokrát to bude se streamem, který na tomhle kanálu se vyskytl, myslím, méněkrát, než by si zasloužil. A to se streamem STB, prostě s STBákem, desítkovým japonským metkem. Tenhle ten stroj, já jsem ho nikdy neuměl nějak hrozně moc dobře hrát, i když ten tank má potenciál na... Je to pravděpodobně jedno z nejvariabilnějších, no to je špatné slovo, nejflexibilnějších desítkových medek, tech 3 desítkových medek, jedno z nejlepších desítkových tech 3 medek, spoustu super unikum, tupé top high class hráčů, jako například generál Noupen, tak jsou to jejich třeba nejoblíbenější desítkový medka, nebo tvrdí, že to jsou nejlepší, nebo jedno z nejlepších desítkových, jako to, takže a já právě, já jsem vždycky byl tady s odle názoru trošičku skeptický, protože já jsem měl prostě, nevím, svý šedé dvoječku a prostě v STB jsem nikdy nějak jako zas tak moc jako neprožíval. No, což se změnilo asi do doby před týdnem, kdy právě přišel mi Noupen na stream a začal do mě hůčet, že prostě STBčko je pok. A tak jsem začal hrát STBčko, no a povedla se tady ta bitva na Heladě. Tady tu bitvu velmi doporučuji dokoukat do konce, protože to bude opravdu jako hodně, hodně zajímavý. Tahle ta bitva je prostě takhle reklama na štěstí. Uvidíte sami. Já jenom, než se pustíme do toho videa, tak bych sem chtěl moc krát poděkovat všem členům za podporu tady tohle mýho kanálu. Spustili jsme členství 2.0, ke dnešnímu dní máme 182 členů, což je naprosto šílený číslo a jsme takhle blízko k té 200, aby se odemkl 18. emote slot, takže já vám za tohleto moc krát, hrozně moc krát děkuju a jste skvělí, děkuju vám strašně moc. Jdeme na tu Heladku. Takže, desítkový matchmaking s tím, že oni nemají nějak jako šíleně moc HPček, mají jenom jednu desítkovou heavinu. Problém je, že mají hodně rychlej setup, což je na Heladě docela jako docela hodně velká výhoda, protože v moment, kdy máte aspoň něco trošku s Haldownem, což oni mají tak nějak proč, je to fair enough, tak se můžete dostat sem rychle do toho rohu a jste tam docela králové. STBčko, jeho silný stránky je, že prostě takový jako, že úplně v pohodě pohyblivý, máte po buffech docela slušný gun handling, 10 stupňů deprese, velmi slušný turret armor, bohužel ponerfovaný dohled, což je trošku škoda, protože STBčko dřív mělo fakt jako hodně, hodně velký dohled, který mu myslím stáhli od 10 metrů základu. Ale jako ten tank je furt jako naprosto úžasný a jsem hrozně rád, že jsem ho začal hrát. No, teďka k taktice tady týhletý bitvy. My jsme tady ve čtyřech. A já jsem viděl, že prostě oni jsou tady ve třech. A už jsme je trošku nastříleli, protože to teďka nabíjí, protože má zásobník, baťák je tady dole, Leopard nemá Haldown. A my máme prostě tvrdý tanky, víc tanků a ti naši prostě stáli. Tak jsem si řekl, že prostě bohužel to budu muset být já, kdo bude iniciovat ten push. Co se taky stalo, začal jsem tady loupat do věže to Progetto, který mě teda problém bohužel taky, ale já mám teďka v této pozici úplně skvělý Haldown, 10 stupňů deprese tady fakt dělá svoje. A díky tomu, že vy máte fakt nějak slušný DPMko, já teďka nevím, kolik je přesně DPMko, STBáka nějak 300, nechci kecat, 3200, něco takového. Prostě máte velmi v pohodě DPMko, tady vidíte, že tady, když jsem měl možnost střílet ty tanky do boku v podstatě neustále, tak tam ten damage skákal prostě like this a zmlátili jsme jim tady totálně ten medium flank. No a teďka tady najíždíme na toho baťáka, který nám bohužel nám ten, já jsem tady misnul nějak, to bylo docela jako unlucky. Ten baťák nám stihne ujet a toho baťáka si zapamatujte, protože bude mít ještě tady docela slovo. A tady teďka, po bitvě se podíváme na staty tady té K9 jedničky, ale já vám říkám, že větší RNG auru jsem dlouho neviděl. Tady jsem ho misnul poprvé, toho týpka. No. A říkám si, no tak teďka tak nějak čekám, hledám si nějakou ránu dozad nějakého tanku, nacházím tady IS-8, takže dávám úplně v pohodě ránu, sice teda docela velký low roll, ale tak co se dá dělat? No a budu využívat toho, že prostě teďka se mě nevšímají. Tady jsem bohužel dostal od Tobata, který mě střílí tady zprava. A já jsem se tady do něj snažil dát ránu, bohužel jsem ho misnul a já jsem tady dostal nepříjemný soustřely. A teďka to je na nic, protože jako na mě střílí dva autoloadery a to není fakt mňam. Po druhý jsem misnul to káčko. A myslím si, že tady bude
potom ještě jeden mis, nebo jsem možná pletu, to je jedno. Každopádně, teďka mám konečně nějakou aspoň trošku pozici, mám tady Haldown, zkoušel jsem, jestli tady neuvidím na toho baťáka, což se bohužel jako nestalo. Řekl jsem si, že to tady už nemá cenu. Dávám tady ránu tomu káčku a on mi bohužel dává další. Což tuhle tu chvíli je opravdu průser, protože já jsem na ránu od úplně všeho z jejich týmu. Ten baťák stačí, když se takhle malinko rolne, káčko mě má na ránu, vlastně všechno mě má na ránu. A mám 3500 damage, bitva je 3-3 a oni mají ještě docela hodně HPček, což není úplně mňam. No, káčko tady dostalo bídu. Já se ho tady pokusím nějak opatrně píknout a zabít ho, což naštěstí, nebo naštěstí, ono to bylo víceméně jedno. Za mě vyřeší ta šedé dvojka a objevila se tady i sedmička. A tady přesně bude ukázka toho, proč je STBčko opravdu tak jako hrozně moc dobrý a jedna z velkých částí je prostě ten armor na té věži. Ten armor na té věži je opravdu jako hodně zajímavý, v podstatě pokud opravdu nemáte velkou nominální pene, tak musíte aimit jenom kopulku a jinak jako dodělá, ale to potřebuje třeba 340, 350 pene. Takže mi se tady povede bouncnout tu sedmičku, která mě právě bouncela do mantletu, můžete si všimnout, že já jsem ještě vonek střílel, tak jsem trošku zvedal dělo, abych si skrýval kopulku, to je taková drobná mechanická mechanika. Mechanická mechanika, která vám pomůže counterovat to, že máte nějaký weak spot na věži. No a pořád tady čekám ty pozice, jestli ta IE7 prostě nějak pojede. Na minimapě vidím, že baťák je docela jako daleko, takže ho teďka nemusím nějak moc řešit. Tady jsem probil ránu, kterou jsem absolutně nechápu, jak jsem ji mohl probít. Prostě IE7 do nauhlovaného boku, kde má se prostě, nevím, prostě... Ta hra někdy funguje fakt jako zajímavě. No a v tuhle tu chvíli to je docela blbý, protože já jsem na ránu, protože to je v podstatě na dvě, ta šedá dvojka teďka tady jumpuje, je taky na one shot. Oni mají ještě baťáka. A baťák v late gameu je vždycky problém, protože je to prostě pohyblivý zásobník a to je vždycky hrozný problém. Takže pochopitelně nám umírá ta šedá dvojka a já teďka jsem měl štěstí. Vyjel jsem spoza toho rohu na uhlovaný, takhle. A on mě bouncnul semka na ten upper plate někam. A což bylo velký štěstí, já jsem mu dal ránu. Tady jsem se ho snažil baitnout, jestli vystřelí. Slyšel jsem, že vystřelil, i když se na mě nekoukal, bohužel mě zajel. A já v tuhle tu chvíli, teda jsem v situaci 2v3. Jsem to stopil přesně v moment, kde na mě letěla ta rána. S75 mě minula, další klika. Já jsem se mu tady snažil dát ránu, což se myslím povede úspěšně, trekuju ho. No a vidím, že na mě jede ten baťák. A to není vůbec dobrý. A na zádech je i teďka IE7, která mě zase bouncla. Trefil mi dělo. Takže já tady pořád žiju. Já pořád žiju. Nechápu jak, ale žiju. No a v tuhle tu chvíli nám umře to Progetto, protože to prostě dostává gangbangy ze dvou stran, baťák jako střílel, nevím, já jsem pětko střílel, bylo to velký špatný. A tady teďka tato situace bude tak ultra moc klačová, tak hrozně kulervoucí, že to je důvod, proč tuhle tu bitvu vám ukazuju. Baťák mě tady nestřílí z nějakého důvodu. Předpokládám, že ještě nabíjel. Tím pádem já jsem měl čas dropnout tady dolů a odsouvat to před tou IE7, která na mě jede. Baťák mi dává ránu, ale dává mi přesnou alfu a nechává mi 4 HPčka. 4. A já v tuto chvíli už mám 5300, je to koloban situace a chci to vyhrát. Takže já couvám. Musím tady teďka rychle dopředu, ať mi nemůže střílet ta IE7, ale zároveň musím být pořád schovaný, aby na mě nemohl střílet ten bat, na což jsem se dal přesně pozor. A teďka v tuhle tu chvíli, já ten bat mě misnul, což byla opět další klika a já jsem ho doklepl. S5 mě misnula. A v tuhle tu chvíli, já si říkám, plně, cože? Dávám ránu S5 do vany, která teď bude dropovat dolů a nevím, kde je ta IE7, která nesvítí. A ona se spotuje tady a píkuje tady přes ten vršek. Já mám 10 stupňů deprese, díky bohu. Takže mám depresi na tomu dát ránu a couvat to dolů. A ta IE7 naprosto nevím, co si myslel, ale asi podcenil můj reload a prostě na mě nalítl, takže já jsem ho zabil, takže
z 1v3 situace jsem to stál na 1v1 a teďka si musím tu S75 tracknout. On je sice stokovej, ale musím se ho tracknout, jinak jsem mrtvej. Co se mi povedlo, dal jsem mu track, nabím se adrenalin, který se tady hrozně moc hodil. On nemá opravy, dává mu další ránu do vany a on se zlekl, začal couvat místo toho, aby na mě najel. A tady mám velkou šanci, že prostě, když mu píknu jenom tu redkou, takže mě neprobije. Takže jsem byl tady docela sebevědomý, nabil jsem hýta a popravil jsem ho do kopulky. Takže tady tu bitvu, tadyhle to tankový vrakoviště, který jsem tady udělal, vyhrávám s krásným skóre. Jo, to docela slaný, s krásným skóre 7040 damage a já 1v3 koloban při 4 HPčkách, což je opravdu bitva, s který jsem měl hodně velkou radost. A říkal jsem si, že opravdu stojí za to vám ji ukázat. Bylo to MK, byl zase pořádně high caliber spojené s Kolobanov, bylo tam 17-16 Base Expo, krásných 7K. Já jsem se chtěl podívat na to Káčko, dobře 52%. Tohle to byl Čecháček, I guess, takže tímto zdravím do videjka. Bylo mi ctítě porazit. A to byla jenom narážka za to, že mě fakoval v tom videjku, jo? Nejsem egoistický, jenom prostě to. To je jedno. A tak, STBčko, strašně moc dobrý tank. Opravdu doporučuju si ho udělat. Ta linie na toho STBáka je taková docela meh. Je taková. Jsou tam tanky, které jsou fakt dobrý, jsou tam tanky, které fakt nejsou moc dobrý. Určitě asi teoreticky je to jeden z tanků, z kterých, nebo mohla by být poměrně brzo třeba nějaký stream z těch tří linie. Právě na STBáka, protože ta linie je docela zajímavá a docela rád bych vám ji možná ukázal. Takže na to se asi můžete těšit v blízké době. Tak jo, doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte hodit like. Pokud jste nový, nezapomeňte odebírat můj kanál, ať vám neuniknou žádné další novinky, videa, streamy, streamu každý den, vydávám videa každý den, takže je tu spoustu kontentu. Napište mi dolů do komentářů, co si myslíte o téhle bitvě, případně o tomhletom tanku, můžeme tam rozjet nějakou diskuzi. A poslední věc, čekněte popis videa, je tam odkaz na Touchgear, což je moje značka návleků. Moje značka návleků na prsty proti pocení, prohraní na dotykových displejích, takže pokud se vám potí prsty, this is the way, pak to mám socials, takže check it out. Díky moc krát, že jste koukali, mějte se moc pěkně a u nějakého dalšího videa se vidíme. Zatím ahoj.